Ahoj kamarádi, já jsem Jarda a už 15 měsíců se živím jenom, nebo převážně tím, co tady vidíte, ovocem. A začal jsem minulý rok v září v Tajvanu, kde jsem byl 10 měsíců a potom jsem se vrátil zase zpátky do České republiky. A už jsem tady 6. měsícem a pořád se snažím udržovat tady ten životní styl. A dneska bych vám chtěl říct, jaká byla zkušenost tady po tom půl roce, kdy jsem vlastně se živil jakoby fruitarian, převážně na ovoci. Vidíte, že pořád tady jsem, i když už takhle žiju půl roku, takže určitě si můžeme odpovědět na to, že to jde. Jestli to ale doporučuji nebo ne, tak to vám zase řeknu, že určitě to nedoporučuju. A důvod, že jsem se rozhodl to takhle teď žít, je spíš si to vyzkoušet, jestli to u nás vlastně jde a jaké to je, jak se člověk bude cítit. Můžu vám říct, že není to ono, necítíte se tak dobře, jako když jste někde v těch tropech. Chybí vám spoustu věcí, ta kvalita toho ovoce se nedá srovnávat. A kdybych takhle měl žít i další rok, tak určitě už přijdu na jinou stravu, protože myslím si, že tohle vlastně je to udržitelné, můžete takhle žít nebo přežívat, spíš přežívat než žít. Ale určitě souhlasím s lidma, co potom říkají, že vlastně jíst jenom ovoce je nebezpečné. Kdybyste žili, jedli takhle ovoce jenom v České republice, tak je to určitě nebezpečný. Takže pokud chcete být fruitarián, určitě potřebujete život v tropech, být někde, kde je sluníčko, pořádný ovoce. Ale co dělat, jak to vlastně vypadá ten život toho fruitariána nebo někoho, kdo jí takhle ovoce tady v Čechách. Teď vidíte, že už máme za chvíli prosinec a pořád a dají se tady teď sehnat třeba nějaký citrusový plody jako mandarinky, pomeranče, jsou tady i kaky, které jsou skvělý, máme kiwi, teď jsem našel i, že jsou tady hrušky. Samozřejmě základní věc, která je vždycky dobrá, ale v nás jsou banány, takže hlavní složku té stravy jsou banány. A pak třeba máme jabka, které samozřejmě v Čechách známe, mám spousta jablek, dobrý jabka ze zahrádky. Další věc, co jsem si odnes ze zahrádky, tak jsou vlašské ořechy. Takže tu stravu jsem začal do ní dávat víc ořechů, semínek a nebo zeleniny. Tady mám ukázku třeba zeleniny, které mám kokosový ořech. Je hrozná sranda to otvírat. Někdy vám ukážu, jak to pořádně otevřít, abyste si s tím nemuseli plácat. Je to docela jednoduchý. A protože jsem cítil, že postupem času, že mi něco chybělo, že v tom ovoci u nás chybí hlavně ta sladkost, ta dozrálost. A jak vlastně, když jíte jenom to ovoce, tak je to hned jako rychle vypozorujete, že vám něco chybí. Přesně v tomhle stavu začnete vnitřně chtít něco jiného, protože to tělo se o to samo řekne. To tělo vám říká, nemám dostatek těch vitaminů a minerálů, to zdroje té energie, který bych potřeboval, takže potřebuju, chtělo by to nějaké získat tady ty věci jinak. No a když jsem začal mít tady ten pocit, tak jsem si říkal, co s tím dělat, co vlastně tady u nás s tím dělat, abych mohl pořád jíst nějak to ovoce, tady tu živou stravu a nepřicházet na nějakou tu vařenou nebo zprocesovanou stravu a ještě se cítit nějak líp. No a moje řešení bylo přejít na sušené plody. Tady mám medjool datle a tady mám fíky. A tady už začínají takový ty problémy nebo ústupky přesně tady té stravy fruitariánský. Protože když jsem žil v těch tropech, tak jsem vlastně vůbec nepotřeboval jíst nějakou zeleninu nebo ořechy nebo sušené ovoce. Ale tady u nás to vlastně jinak nejde, protože říkám, ta kvalita ovoce není dostačující.
Takže je daleko lepší pak třeba kupovat mražené ovoce nebo sušené ovoce. Protože bohužel ta kvalita je občas lepší než ta kvalita toho ovoce v supermarketu. Ale s tím, tady s tím krokem pak se vystavujeme i tomu, že už to není tak optimální jako v těch tropech. Třeba když si vezmeme ty sušené plody nebo ty ořechy, tak hlavní výhoda toho jíst ovoce je ta stravitelnost, lehká stravitelnost, což u ořechů je naopak složitá stravitelnost. Ořechy se hrozně špatně tráví a pokud tě nenamočíme, tak jsou ještě toxický, takže určitě bez nějakého namočení minimálně přes noc nebo třeba jednoho dne nedoporučuji jíst, protože to není to prostě dobrý. A i když je namočíte třeba na těch 24 hodin, tak pořád ta stravitelnost není taková, jako u toho ovoce. Takže dá se to, ale nesmí se to přehánět, pokud to přeženete, tak samozřejmě to ucítíte na sobě. A není to ono. To samé je s těma sušenýma plodama. Samozřejmě sušený plody chuťově skvělý, ale tím, jak jsou vlastně sušený a neobsahují tu vodu, tak jsou hrozně návykový. Protože ta koncentrace toho cukru je daleko větší než v tom ovoci, který obsahuje třeba tak 80% vody. Nevím, kolik může obsahovat tady to sušené ovoce, ale daleko míň. Tím pádem ta koncentrace je větší a když sníte nějaký takhle tu sušenou věc, tak za prvý jí sníte daleko víc a za druhý potom je to návykový, to jako návykový třeba k nějaký dort nebo zákus, něco sladké, nějaký cukr. Takže vy se vlastně pak přejíte tady tím sušeným ovocem a taky se necítíte dobře, protože výhoda toho ovoce je samozřejmě, že to obsahuje tu vodu, v tom sušeném ovoci to vodu neobsahuje. Takže určitě taky, když začnete jíst sušené ovoce, namáčejte ho ve vodě, je to daleko lepší, chutnější, získáte aspoň trošku tu vláčnitost jako to ovoce, ale není to ono. Je to prostě takový ten kompromis, do kterého holt musíte jít, pokud něco takového chcete zkusit. Tak takhle asi vypadá teď můj život tady ve studeném, chladném podnebí České republiky. Děkuji moc za sledování. Kdybyste měli nějaké dotazy ohledně tady té stravy, kdy vás něco dalšího napadlo, jaký jsou vlastně rozdíly, proč, v čem to vlastně je, že třeba to tropické ovoce nebo to žití v tropech je tak jiné, odlišné, než tady, když žijete takhle v těch Čechách, tak určitě se k tomu ještě dostanu někdy příště v budoucích videích. Děkuji za sledování a zase se mějte někdy příště. Ahoj.